Prosím tě, slíbili jsme si, že nový rok začneme novou životosprávou a ty zase s tím jídlem takhle spěcháš. No, protože ty svátky by neměly být. Jo. No, vidíš to. Člověk se naučí stávat 9:10 a najednou je tma jak v pytli. No a prosím, 10 minut už mám zase zpoždění. I s novým rokem, Herko. Jo, a vem si sebou na svačinku trošku cukroví, nebo to budeme jíst do Velikonoc. Dej mi pokoj, já jsem přeslazený, přejedený, já mám tak chuť na zavináče. To bylo pořád 12 druhů, člověk se s tím peče. Příští Vánoce se na to opravdu vykašlu. Ano. No. Ale, abych se ti přiznal, tak mám chuť si lehnout. Já jsem totiž utáhnej jako kotě, víš. Nezdá se ti, že ty letošní Vánoce byly nějak krátký? Ne, tak to se mi teda nezdá. Vy jste si seděli u televize a já jsem lítala kolem plotny. No, no, kolem plotny. Na mrazíka se zdívá snad už po 30. Kluci, ale na mě opravdu něco leze. Jo. No, říká se, že prý zase řádí fůra chřipek. Tak se to mě. No, já se tady budu mít asi tak 20 minut, taky už musím letět. Jo, a slíbil jsi mi, že se nebudeš rozčilovat. Připili jsme si na to. Připili? No, tak to už ani nevím. On ten čas totiž strašně letí, víš. Ahojte. Ahojte. Hele, pracující se chystají pojídat plody své práce ústy svých labřížených. To seš úplně vedle, kamaráde. Tohle všechno zacvakal sám. Ze svých kapří žádnej reprefon. Prej to všechno přišlo na 26 táců. No, ale nejenom tohle, všechno. Celý oslavy. No, jistě, no to máš. Okresní funkcionáři, vlastní rodina, představitelé Národní fronty, pro ty musel taky udělat večírek, když za ní přišli, že jo? Teďko, fabrika, no a kamarádi na chatě, spolužáci. No jo, křtiny na jednomu, dobrá. Co, jaký křtiny? No, copak on neoslavuje, že se mu nedávno narodil ten vnuk? Je, kde pak vnuka, to on si schová. Jaký vnuk? Kluk? Jemu se přece k 60 nám narodil syn? Jo, syn! No, a jak znám našeho direktora, tak měl určitě pěkně dopředu spočítat. Jako co, jako? No, jako co, přece nenechá direktorskou familii vymřít po meči. Uvidíte, že za 25 let ten jeho syn tuhle fabriku pěkně převezl. To jsou pěkně blbý keci, já bych tebou, tak si dám pozor na hubu, aby ti to nevrzelo. Já myslím, kdybych měl já takhle novýho syna a měl ředitelskou svatozář, tak se taky pláznete z kapsu. Já jsem to prošvihl. Stará je v důchodu a ty prachy, no... Nedole. Tak kde jste všichni, Maruško? Já bych kouřil od bych večer. Čekám na vás v kantině půl hodiny. No jak to, že nejste v gala, pane Kolář? Co pak vás nepozvali? Aha, no jo, mě se to nějak vykouřilo z hala. Tak já radši vypadnu, abych neprovokoval. Že jo? Dobrý den. Dobrý den. Řediteli. Gratuluju k narozeninám. Jak se říká, hodně štěstí, zdraví. No ale ve vašich letech hlavně to zdraví, že jo? No, děkuju. Vidíte, to se člověku hned jinak řediteluje, když zaměstnanci k němu mají takový hezký vztah, co? Děkuju. Dobré odpoledne, soudruzi řediteli, jestli dovolíte. My bychom vám rádi, tedy jménem revolučního odborového hnutí, předali k vašim 60 takový malý dárek. Tak já nevím, jestli si to zasloužím, soudruzi. No děkuju, soudruzi. Tak. Vaše zdraví. Zdraví je především psychická záležitost. Cítíš se dobře, jsi zdravý. Je ti mizerně, určitě na tebe něco leze. Na tohle jsem snad nemusel chodit k doktorovi. Co chceš, ty prostě nesmíš ponocovat. Žádný kafe, žádný cigarety, žádný alkohol. Já tě snad obžaluju pro omezování osobní svobody, člověče. To přišel pacient doktorovi, doktor ho prohlíd a povídá: pane Rorejs, není to s váma valný. Máte vodu v koleně, písek v ledvinách, žlučník samý kámen, plíce samý vápno. Pane doktore, povídá Rorejs, najděte mi prosím vás ještě někde cement a já začnu stavět. No jo, to ohromné. Takže vám, když dojdou léky, tak to začnete nahrazovat anekdotama. Jakože černý humor, že jo? Já ti chtěl jenom naznačit, aby ses netvářil pořád tak smrtelně vážně. Nebo budeš opravdu nemocný. A to pak nejsem? Zatím ne.
Že by mě bylo dvakrát dobře, to se říct nedá. Spíš naopak, to bych sem vůbec nechodil. S tímhle si oběhneš potřební vyšetření a ještě se tu jednou zastaviš. Když si představím, že budu všude čekat a jak dlouho, tak to se neumře. Co bych měl říkat já? Sestra má nemocný dítě, náhrada není. Nadávám? Nenadávám. Vem si ze mě příklad. Satracená práce. Co je? Co se děje? Ale nic. Na sporáku máš hned s nudovou polívkou, tak si vem. Už se stalo. Krejslom, hodil tuhle tašku. Asi Honza. Strašně spěchal na trénink, tak dáš si tu polívku? Ale už se stalo. No Jirko, tak ty nejsi schopen si ani nandat talíř polívky. Cože? Já? Honza třísne taškou do prostřed kuchyně a já dostanu vynadáme, no pusti. Co je ti? Nic. Tobě něco je, Jirko? Já nevím. Já mám takový pocit, že poslední dobou toho je všeho moc. Asi jsme se do té adaptace neměli pouštět. Člověk by měl mít svůj kout, kam si může v klidu zalíst a na nic nemyslet. Jsi přetažený. Byl bys jít k doktorovi? Dneska jsem byl. Vážně? Myslel jsem, že mi předepíše nějaký prášky a místo toho mě žene na všechny možné vyšetření. Já nechci nic říkat, Jirko, ale nejspíš má pravdu. No co víš, ve tvým věku člověk by měl mít takový komplexní vyšetření, aby věděl, jak na tom je, víš? Preventivně. A jak to myslíš? V tvým věku? Tak je, no 18 není. A tobě snad je? A co já s tím mám, co společného teď? No tak se starej o svůj věk a já se budu starat taky o svůj. Prosím tě, co vlastně chceš? Chodíš domů, řveš na nás, utrhuješ se. Zrovna dneska jsem ti chtěla navrhnout, abychom si někam vyrazili ven. Jak vyrazili? Kam ven? Já nevím, kam lidi chodí, no tak snad do biografu nebo do vinárny. Ven, no. No tak, dobře, příští týden, prosím, jestli chceš, ale dneska si musím ještě něco promyslet. Promiň, dneska ne. No, starý magor jsem dal tu tašku. Čau. To držíte černou hodinku, nebo co? Jako další se do diskuse přihlásil soudruh Kolář. Já nechci nikoho dlouho zdržovat, ale rád bych vám všem položil jednu otázku. K čemu vlastně tyhle schůze jsou? No, promiň, soudruh Koláři, o tomhle snad tady nebudeme. No tak když ne tady, tak kde? Počkej, jestli máš něco konkrétního, tak to klidně řekni, rovnou. Já mám, dobře. Tak tedy. Pokud jsou tyhle schůze proto, abychom se všichni vzájemně, pochválně poklepávali po ramenou, prosím, já si sednu a budu mlčet. Ale pokud se tyhle schůze dělají proto, aby všichni mohli říct svoje, pak když dovolíte, musím říct, něco jiného. Tak konkrétně. Soudruhu Koláři, kvůli tobě tady sedět nebudeme. Klid. Já jsem tady slyšel mluvit o tom, jak skvěle hospodaříme. A pokud jsem slyšel dobře a dobře poslouchal, tak tady nepadlo ani slovo o tom, co jsme udělali pro to, aby se nám za plotem neválely statisíce jako neposlouchali. Ticho, soudruzi! Nepadla tady ani zmínka, v jakým termínu by se měl uskutečnit přechod skladového hospodářství na počítač podle návrhu Petra Vrány. Ale to sem přece nepatří. Víte, já jsem poslední dobou ovšem dost přemýšlel. Doma jsem se pohádal se ženou, synovi jsem málem nafackoval, samozřejmě, že kvůli blbosti dceři se mi nedal, no prostě hrůza. A pak jsem si udělal fůru poznámek, co bych měl říct. Jenomže jak schůze běží, tak mám čím dál větší pocit, že ty moje poznámky nejsou klíčové. Že jsem se vlastně k rodině choval jako blázen úplně zbytečně.
A že pravdu mají ti, kdo mi radí, abych se na všechno vykašlal a hodil to za hlavu. Ono totiž, vážení přátelé, nejstrašnější není to, co se kolem nás děje. Prosím, někdo krade. Nějaký hlupák brání zavedení výpočetní techniky. Někdo se chová k lidem jako hulvát. Bohužel to se stává. Ale nejhorší podle mýho soudu je to, že nám to všem je úplně jedno. Že se ke všemu stavíme jako by se nás to netýkalo. Jako by se to týkalo těch druhých. Tak kdy už si konečně řekneme, že žádný druhý neexistují, že jsme to my sami? Kdy konečně podle toho začneme jednat? Kdy přestaneme žít od schůze ke schůzi? A kdy už konečně přestaneme kecat a začneme už něco dělat? Si píchnul do hnízda. Jenom si dej bacha, aby na tebe nevylítlo hejno vos. Sivuch, tady to máš. Já nehodlám trávit zbytek života vysedáváním po čekárnách. Tak si sedni. Máš tlak 180 na 110, mírnou srdeční arytmii. A drobe mi očí v uších, to snad není žádná tragédie. Jistě. Co jsou tvoje potíže proti potížím celé fabriky. Jo tak, ono už je to rozneslo, jo? Ta včerejší schůze byla přímo pod houbím pro podobný fámy. Co pak říkaj? To jsi blázen. A že ti to Havránek nedaruje. Ne. Já osobně si myslím, že by si ale rozhodně svůj zdravotní stav podceňovat neměl. Ale sám si posledně říkal, že jsem zdravý. Jo, po fyzické stránce. Po psychické je to Kavánek horší. Jo, já vím. Jo. No. Podle mě totiž ta tvoje hypakusia není způsobena labirintitidou, ale celkovou neurastení. Cože? Špatně slyšíš. K tomu samozřejmě nepřispívá ani hluk na dílně. A to jako mám na starý kolena hledat novej flet, nebo co? Možná, že by byly řešením lázně. Jednak by si odpočinul, ale jednak bys měl čas nechat se komplexně vyšetřit. Preventivně, rozumíš? Jo, to znám. Už mi není 18. To už jsem slyšel. Děkuji. Děkuji. Kolář si dělá popularitu demagogickými frázemi. Co to je, prosím vás? Tak my nemáme zájem, co se děje tady v podniku. My žijeme v pocitu, že se nás to netýká. Co je to za žvásty? Jestli ten anonym neměl tenkrát trochu pravdu, znáte to? Není šprochu, aby na něm nebylo? Pravdy trochu, že? Já myslím, že tenhle případ jsme už vyřešili. Tak na co to znova otvíráš? To se tady budeme zabývat nějakými anonymy. Já se nechci zabývat anonymy, soudruhu Mráčku, já jenom sčítám body. Jaké body? Body, ty kladné i ty záporné, ty dobré i ty špatné. A zdá se mi, že u Koláře je těch minusů už trochu příliš. Prosím vás, proč tady není soudruh Hodek? Já si myslím, že u takovýhle diskuzí by měl předseda partajní organizace sedět, ne? Soudruh Hodek se mi omlouval, má nějaké jednání na kraji, ale v podstatě se mnou souhlasím. No počkej, soudruh řediteli, jak to v podstatě? Dal ti za pravdu nebo nedal? No tak samozřejmě. Podnik dělá pro soudruha Koláře všechno. Závodní výbor ROH projednával doporučení závodního lékaře, aby mu byly přiděleny lázně. Do lázní by jezdil. No moment. Ty o tom musíš vědět, jsi v závodním výboru, takže dostal ty lázně nebo ne? No, závodní výbor projednával, no, zatím nedostal. Jsou potřebnější, ale až na něj přijde řada, dostane je i on. No, tak podívejte, já to vidím takhle. Kolář si neustále v poslední době stěžuje na přepracovanost, na vyčerpanost a lékař to v plné míře potvrdil. Já si myslím, pokud bude mít za to, že klidnější pracoviště mu dá lepší podmínky, tak myslím, že v žádném případě mu nebudeme v tom bránit. A lékařské doporučení vememe jako podklad, ne? Ahoj, Jelenko. Čau. Kam jdeš? Nebuď zvědavý, budeš brzo starý. Ahoj.
To je dneska mládež. Slyšela jsi to? Marto. Co? Ahoj. Ahoj. Já jsem svýmu tátovi vykal a netroufnul jsem si promluvit, než se mě na něco zeptal. Ale nevymýšlej si, já jsem tvýho tátu znám. Dobře, ale nebyl jsem drzej. Chceš taky kafe? Jo, a co pak je to? Doporučenej dopis. No to jo, ale proč mi píšou z fabriky? Ne, to. Co? Přečti si to. S ohledem na váš zdravotní stav vás dočasně přeřazují na místo člena noční ostrahy závodu. S platností od prvního příštího měsíce toto opatření pomůže závodu vyřešit kritickou situaci v této oblasti. Už ten pacholek! Kdo? Havránek. Udělal ze mě nočního hlídače. Ale to přece nemůže, ne? Může. Zákonník práce, paragraf 37, převedení na jinou práci. No, ale to s tím musíš něco dělat. Nestaraj se o mě. To je moje věc. No tak to teda není. Protože kdo snáší všechny ty tvoje strašné nálady? Chodíš domů, utrhuješ se na nás a trpíme tím všichni. Tak jestli ty s tím nechceš něco dělat, já to tak nenechám. Podívej. Já tě musím upozornit na to, že stranický výbor s tvým rozhodnutím přeřadit Koláře rozhodně nebude souhlasit. Proč jsi to s námi nejdřív neprojednal? Ty zřejmě nečteš noviny. Posaď se. V poslední době se moc mluví o tom, že stranické organizace by neměly suplovat hospodářské vedení závodu. Ale podívejme, jak se ti to najednou hodí. Co pak fachmanů, jako je Kolář, má fabrika na zbyt? A našich hlídačů má na zbyt. Ty nepotřebujeme? Já si myslím, že se Kolář musí vrátit na dílnu. A když ne? Uvidíme. Ty nejsi v takové pozici, aby si právě teď mohl jít do konfliktu. Většina lidí se postaví za něj a budou mít pravdu. Nezdá se ti, že to je zasahování do pravomoci ředitele? Tohle je otevřený nátlak soudu předsedou. Řekněme prozíravost soudu řediteli. No jo, jenomže, co my s tím? Jak to, co s tím? Otiskneme to, ne? Jak se zbavit nepohodlného člověka? Zbláznila ses. Tak včera jsem od toho neměla daleko. Ale pak jsem si sedla, napsala jsem to a to mě skoro zachránilo. No ano, tebe to zachránilo, jenomže nás by to mohlo zničit. Tak ty to neotiskneš? Ne, zatím to neotisknu. A rozhodně ne v téhle podobě. Z koho máš strach? Z Havránka? Podívej, Marto. Taková věc se musí psát s klidnou hlavou, bez emocí. Tak je třeba znát stanoviska ostatních, protože ten článek nebude působit jenom sám o sobě, ale bude mít platnost v určitém celku. Takže to mám vyhodit? Ale ne, vůbec ne, to by byla škoda. Víš co? Sedni si na ten článek s klidnou myslí. Natřít někoho hlava, nehlava není žádná novinařina. A ukvapenost v tomhle směru by rozhodně nikomu neprospěla. Chceš, aby ti někdo předhazoval, že jsi to psala jenom proto, že je to tvůj muž? Ale přece o to vůbec nejde. Tady jde o princip. No právě. Jakou autoritu mohou mít hospodářské orgány, když stranická organizace se staví proti jejich rozhodnutí? Bohužel došlo v Důstroji k takové situaci, že stojíte proti sobě. Ty a celozávodní výbor strany a to. To není dobré, to opravdu není dobré. Proto jsem za tebou přišel, soudru Kréníku. A teď se tady ještě objevuje další partner, který na celém případu je zainteresován především z té lidské stránky. Ale ku podivu popisuje celý případ se stupem, s velkou hloubkou a poznáním. Já myslím, že by si to měl přečíst.
To mi chceš naznačit, že se postavil taky proti mně? A já nechci nic naznačit, že jsem se postavil proti tobě. Já chci jenom říct, že se stavím na stranu těch, kterým bylo ublíženo. No dobře, jak myslíš? Asi máš pravdu. Asi už budu taky přetažený. Není to na tebe trochu moc? Ne, moc ne, ale dělat v té neustále atmosféře nedůvěry toho člověku. A pak znáš to. Člověk si myslí, že všechno musí stihnout a udělat sám. Člověče, já být na tvém místě, tak si už dávno užívám penzi. Pokud vím, důchod budeš mít slušný, ne? To chceš říci, že už za mě máte náhradu? Ale prosím tě. Tak to ne, soudruhu tajemníku. To tady ne. Tak rychle se mě nezbavíte. Tak rychle mě do toho starého železa po těch 30 letech nešoupete. Prosím tě. Vůbec nepočítej. Prosím tě, nerozčiluj si. Já jsem to řekl jenom tak, že tu. No. Slyšel jsem veselější žerty. A jestli na to myslíš v souvislosti s tou mou šedesátkou, tak to pus hlavy. Já se cítím fyzicky daleko líp než před 10 lety. A pokud to nevíš, tak před 14 dny se mi narodil syn. 3,80 kg. No prosím. Gratuluju.